Stojan Tech Protect je moderní multifunkční stojan na stůl určený pro vaše notebooky a MacBooky. Je vyroben z vysoce kvalitního hliníku, který zajišťuje jeho odolnost a stabilitu. Má nastavitelná ramena, která lze přizpůsobit různým velikostem a polohám zařízení. Gumové podložky na koncích paží chrání zařízení před poškrábáním a poskytují další přilnavost. Stojan má pevnou stabilní základnu se 4 nohami, která zaručuje jeho pevné držení na jakémkoliv povrchu. Je elegantní a minimalistický, díky čemuž se skvěle hodí do moderních interiérů. Díky tomuto stojanu si nastavíte svůj notebook nebo MacBook přesně podle představ a můžete si tak dopřát jeho pohodlné používání při práci nebo třeba sledování filmů a hraní her. Stojan je skladný a nezabere vám ani velký prostor na stole nebo v tašce na cestách.